Čus, bus, tady Bertus. Vítejte u dalšího pokračování ze hry SnowRunner z módu Norsko a dneska povezu přívěs. Ten povezu sem. Zjistil jsem, že nejen, že nemám železo, ale nemám i dřevo a pak pravděpodobně sem musím natáhnout nějaký přívěsy. Takže počítám s tím, že tady to vypadá na pilu, že by tady bych mohl mít dřevo. Tady, nevím, to se ukáže, až to tam tady dovezu. Takže svutí do toho. Ještě jsem někde něco viděl. Tady jsou nějaký domečky, to nevím, jestli se tam něco poveze. Tady mám nachystanou tajgu s přívěsem zase na další misi. No, ty seš hodná, ale teď by se měl les, jo? Takže měl jsem peníze už je na tohleto vozidlo. Tak jsem zvědavý, jestli si s tím poradí. No, uvidím, že jo. Uvidíme, řekl slepej. Spadl do díry. Já mám ten voj docela daleko, co? A jo, připojilo se to. Je to dobrý. Takže já to musím vlastně se dostat na tu cestu. Teď kudy, to bude asi zajímavý. Takže odsaď to jde jenom po kolejích. Ty vykřičníky mi tady stále ležej. Jo, kudy by to mohlo jít? No hele, já to vemu normálně po kolejích sem na tu odbočku, nebudu tady vymýšlet nějakou tu zkratku mizernou a musím se dostat na tuhle cestu a tady jsem si všiml, že tady za tím nápisem zrovna je nějaká ulička, že tam by to mohlo eventuálně jít projet. S tou lokomotivou asi bude problém, protože ta se neumí spavnout zpátky na koleje. Tam je tady furt hopsá na těch kamenech. Zapnu radši ho na všechno. Ono, tenhle vlek není zrovna nejlehčí. Takže s tím bude mít krapet problém. Ale hele, on to zvládá. Chevrolet Kodiaq to zvládá zatím. Jsme v blátě, uvidíme v blátě, že jo? Ještě kdyby ty koleje byly aspoň čistý, že jo? Zaber. Tady je někde ta zkratka. Oh, do prdele, já jsem si zničil gumu! Sakra! No pěkný, no tak mám ještě tři další. Rezervu s sebou samozřejmě nemám, že jo. Tak mám to jedno z nejhorších aut. I když nejhorší, no ono, když má náhod na ty všechny čtyři, tak to je parádní, ale teď bez ty gumy jsem oslaben. Ty vole. Tak, za chvíli zničím pérování a ani tam nedojedu. Třeba bych doleva, kámo. Jo, tam se hraje veselé, jo. Ty vole, ještě motor, ano, co ještě? Ani nevím, jestli bych měl prachy na rezervu. Tyjo, to lítá jak hadr. To auto. No tak, co to je, takový gigalak? To se mi zas tak často nestává. Kor tady, v tomhle místě. Tady to přeskákat, a pak tam za tou asfaltkou někde je ta odbočka. Jsem zvědavý, jestli se tam teda dohrabu. To bych ho pak kopnul zpátky do garáže. Protože v tomhle stavu teda to bude špatenko.
Chudáček. Kodiáček. Na základní barvu, na tu jsem taky nějak penízky neměl, tak aspoň to splývá s tou korbou. A je. No tak to bude zajímavý teda tady. Fakt tady vleje jak hadr. Je to bitva tyhle šutry. Hlavně ať péra vydrží, jinak jsem v prdeli. Že jsem nevzal toho Zigze radši. Ježiš, on má zase ten jeřáb na sobě. Tady se ani asi nemám čeho chytit, že jo? Co je? Zase má něco jiného. Zaber, už jsme skoro na konci, jen tam dojet. Tady takový balván. Stejně přes něj přejede, že ano, klasika. Musel jsem to tam přerušit, protože to bylo úděsný tam jet. Jo, jsem si mohl zavřít i ferák, že tam. Tak, tady je ta cesta nenápadná. To je teda hodně nenápadná, bacha na pařez. Cesta, ne cesta spíš. Ty vole, tady to zase bude o převracení, koukám. Co je? Ježiši Kriste. To hezky začíná. Ano, hezky. Tak a jedem, jo. Hned ho to stahuje doleva. Logicky, že? No. Ano. Tak, tak. Do prdele! Ale už mě to začíná srát. Tento teda... Co to vytvořil? Tenhle mod nakopal do vajec. Co zas mi to tady skáče za vykřičníky? No žádná prdel teda. Žádná prdel. Opravdu ne. No, já to vidím, takže to musím odpojit. Ha, už lezou. Já myslím, že jsem to odpojil do piči. Že mám i ten základní naviják, takže s tím to bude taky bída asi. Bude to? Nepůjde to. Tak já si vezmu na špagát.
Tak a buď tak laskav. A už to projeď, tu hrůzu tady. No, dojdeme k řece. Tamhle budu zasklouzat na šutrech. Teda přístup k těm místům je úplně úděsný. Je tady zase kamínky. Ještě to je celý shaderem. Tady nějaký maják, ne, to je most, ty vole, majáku. Tak jeď, vole, to jsem si vzal křáp teda, sakra. Má co dělat, aby to utáhl. No, bohužel. Přestalo, už to s tím musím nějak zvládnout. Hlavně ať dá palivo, abych tam vůbec dojel. Tak hele, už jsme mimo... Mimo všeho šutrů a pařezů a tak podobně. Zaber, vole, jak tam dneska dojedeme. Hele, tohle taky není moc hezký. Já to snad vemu radši, až jsem. Joj, ty vole. Kurva, ještě ta kamera domrdaná do toho. Skurvená do prčic už. No, se převrátím, tak to bude v prdeli. Mohu se dát povolávací rozkaz někomu, aby mě z toho dostal, že jo? Tak. Ne, tady není odbočka ještě. Ani nevím, jestli mám šnorchl. Osmi řvou diferáky. Přitom to furt hrabe. Příliš hluboká voda, no, takže nemá šnorchl. No, mám jenom ty offroadový gumy, nemám do bahna, takže to je taky znát, že ano. Ale aspoň, že tomu dali ten náho napředek. Nějak to auto prostě by bylo neužitečný. Hergo, tak je to shaderem. Hele, iskry lítají zase. Je prdel, až se převrátím do řeky. Stahuje mě to tam, teď ještě s tou prázdnou gumou to mám nakloněný, že jo? Na tu stranu. Ty vole, to je terén. Opravdu to je na ty nejterénnější auta. Nejlepší do terénu. Tady to aspoň jede mimo cestu líp trošku, je to rovný jakž takž. A zase krpálek, ty kráso. Byl nějaký ujetý ten vývojář na ty krpálky. Uchylka, vole. Čekáš na pane sníh a bude tam lyžovat. Tak jeď, vole, no. Asi ne, viď. Zkusíme to tady po té trávě v tom bahně, to není ono. No podívej. To lepší, kdyby nechal jenom průsek bez stromů a bez pařezů a pojede to líp jak po té cestě. Tak, hele, jo, tady máme pilu, podívej. Ale já potřebuji jít vlastně až dál. Hele, tady je další nějaký šílený návěs. Musím se podívat, kudy se tam dostanu. Ježíš, já jsem piča. Oh, ne.
Ty vole, zapte mě někdo. Takže je moje blbost, že? Tak teď už jedu na to správné místo, jestli tam ovšem vyjedu, že ano? To bude prdel odsaď vozit materiály. Boženo, růženo, hele, počkej, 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 počkej. Jo, doleva. Že tam jsou zas nějaký stromy, vole. Už jsem si poškodil převodovku. Člověk tu závěrku musí hlídat, aby to nepřehnal. No, tak tady teda nevím, jestli budou něco dávat zadarmo. Hej, první máte to tady, jo. Tak. No, dík, teda. Za 13 stovek takovýhle masakr. Tak. Au, debile. No. Takže teď jsem vzal jako druhý úkol. Čas nějaký zbyl, takže dovezu do lomu tenhle ten generátor, či co to vlastně je. Myslím, že ano. Musel jsem se půl dne sklidňovat, abych mohl pokračovat. Tak co je do pytle. Dobrý. Dal jsem Zixe, změnil jsem mu fasádu, změnil jsem nástavbu. Protože s jeřábem to by bylo dost blbý tady jezdit. Co kdyby se mě naskytlo odvíst? Blbý, že dám na to jenom vysoký návěs a ne nízký, takže na vysoký návěs tam nic není, no tak jsem mu hold hodil sajtny. Tak teď se trefit na ten most, to by bylo bezvadný. Tady to nějak přeskákat. Co to tady mají za špalky, to teda nevím. Akorát teď teda zkrátka přes ty kole, což je parádička. Horší ten druhý most, ten teda je takový bojím. Jo, a tam vlastně na mě budou čekat ty koleje. Jestli budu dávat tady na ten most, teď konc nevím. Na těch kolejích to nechce jet. Jo. Ale už ten kousek musím vydržet. Tady byl další strom, nebo to už tady bylo? Myslím, že byl na druhé straně. Ty vole. Nechtěl bych odsaď hapat. Ale aspoň dobrý místo. Že to tady nemusím jet přes ty příšerný cesty, že si to tady krásně po tomhleto mostě stojí za fotečku. Tohle tady s tím, tam mě to udělá pšík a je to, tady ne. Tak snad se to povedlo, no teď nic nevidím ale. Jo, tady taky trčí stromy. Naštěstí jdou ohnout, dobrý. Ta koleje povezu tamhle odsud někud, tamhle odtud někud. A tohle vezu kamže? Ale, počkej vole. Jo, já to musím takhle obět. Abych se dostal do toho lomu. Jo. Inudy to nejde. Než tady takhle. To zblbí. Ale co se dá dělat? Že to tady takhle postaví. Tu raketu. No.
Na to jsem žádný úkol nenašel. No, tak jen. Že ta tu zůstane jako na ozdobu. Jedem, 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 šlápni na to. Ta má čtyřku, asi to je moc, tak hrabe. Jak steklej. Ta minulá epizoda teda s tím kolbem, to jsem si teda dal. To byla žranice. Ježiš, hlavně se nepřevrátí. To jak se to rozjelo pěkně, nádhera. Takhle bych chtěl valit celou cestu. A zase tady vyskakují vykřičníky. Kurňa, co tam změnili vývojáři, že to dělá tohleto? To tady bude samej... No tak... Samej vykřičník. Jo, tady už jsem. Na ty ne, doprava, doleva nemůžu. Všaky vole. Jejda, kde to jsem? Ne, no jo, já měl tady doprava, vole. Jsem se nechal uníst. Tohle neprojedu, ani kdybych se posral. Co tady jinýho? To by mě teda zajímalo. Počkej, neprojedu to tadyhle. Bych se tady nemusel s tím mrdat. Mrcasit. Ouha, hejha. Tak tady někde jsem měl asi odbočit, ne? Jo, tady přes ty balvany. Jo, přes ty balvany a tady přes tu bažinu. To radši vemu po ty trávě, protože tady se to dost boří. No, tady se tomu nevyhne, tady to prostě budu... Tak to je mu po levý straně, tam tráva bude dřív. Ty brďo, to je vykřičníků. Zahni doleva, tak. Další, nějaký stromečky, no, to dělaj, nejspíš. Stát. Asi doprava. No jasně. Tak si tady zahraboším. No, tady by to už mělo být v pohodě, tady to všichni známe. Pak ještě v tom lomu se tam nějak dokodrcat. No, tak jsem tady u lomu. Teď se tady zase protáhnout. Jo, chtělo by to přiřadit. Hlavně se nepřevrátit, že? Tak mám tady Azova naštěstí. Wow, ten přívěs už málem lehl. No a tady už to bude snad dobrý. To dovezem a můžu začít vyrábět. Snad. Snad nic ještě nechtěj. Něco ještě nechtěj.
Tak, tady je ski dolů. Dolů do dolů. Au. Jo, dobrý. Autí drží. Drží pevně. To je dobře. To mohl tady vzít šusem, že jo? Já to zkusím, tak to nemusím objíždět furt. Šupaj tam. Šupaj dupaj. Tak, tady už bych mohl i nakládat vlastně, že jo? No jasně, náhradní díly a podobně. Ale oni to chtějí tamhle na druhou stranu. Že by tady něco ještě přibylo. Když budou mít generátor. Super. Zakázka dokončená, 4700 zkušeností. Co to máme tady, vole? Zobrazit úkol, aha. No to ještě... Návěs s cívkou, aha. To zase ukončíme sledování a... Dneska je to všechno. A tyhle ty epizodce, no a zase si nachystám něco na příště. Návěs cívku, co ještě budou chtít cívkovat. Jo, on to bude asi tady ten, že? No. Tady bych na to byl rád, kdyby... Jenže já stejně se tady odsaď tam nedostanu, tak ono to je úplně jedno. Takže tenhle moc bude sloužit jen pro tenhle ostrov. Na který jsem teda zvědavý, když se tam dostanu. Tak jo. Dneska je to všecko. Doufám, že jste to nevypli dřív, než jsem to dokončil. U svých železnice. Klady naftaci, jo. Jsem to vypínal, nevypínal. Teď jsem to... Tak se mějte a čus.